Zdravím vás, přátelé, vítám vás zpátky, tohle je Fox a pokračujeme v Death Stranding. Než vyrazíme k jezeru, tak si řekneme určitě pár věcí. Můžeme začnout s BBčkem. Nedávno, když jsem byl v úkrytu schovaný, tak se mi objevilo, že se nám podařilo navzvázat u první úroveň spojení s naším BB. Těch úrovní je 5, takže pravděpodobně bude to tady, takže určitě o něj můžete přijít. A to spojení se vám potom smaže. Já se samozřejmě budu snažit, aby nám zůstalo jedno na celou dobu. Máme teda první úroveň z 5. Potom, když se podíváte tady doprava, tak si můžete všimnout, že na té kombinéze máme 5 hvězd pod tím logem. To znamená, že jsme dokončili úplně kompletně na 100% tu první oblast, ve které teď jsme. Každý z těch stanic jsou s námi maximálně spokojení a máme s nima maximální vazbu. To znamená vlastně 5 hvězd. Když dosáhnete těch 5 hvězd, tak vám každá ta stanice dá jednu hvězdu. Já si myslím, že to bude potom nějaký využití v budoucnu v té hře. A hlavně mě ta hra hrozně baví, takže jsem to splnil všechno. To bychom měli. Potom jsem zjistil, že v minulý epizodě, která byla krátká, měla zhruba 20 minut a věnoval jsem se tam jenom v souboji s BT, tak jsme sundali asi 3x toho minibose. Myslel jsem si, jsem vám říkal, že když sundáte toho minibose, tak už v té oblasti máte od BTček klid. Bohužel to tak není. Prostě i když do té oblasti půjdete, sundáte tam toho minibose, nebo sundáte tam všechny, když tam pojedete prostě o den později, tak tam budou znova. Takže není zatím momentálně způsob, jak se těch stvoření zbavit na pořád. Taky díky tomu, když děláte těch donášek hodně, tak vám chodí e-maily od těch různých stanic, od těch lidí. A musím říct, že na rozdíl od ostatních konverzací, které ve hrách třeba jsou a nejsou úplně smysluplný, tak tady jsou ty e-maily napsané celkem dobře, pečlivě, osobně. Takže já jsem vám vždycky ty e-maily tady otvíral, nebudu je samozřejmě před vám všechny číst, aby jsme se nezdržovali, ale určitě je dobrý si je přečíst, protože jsou tam někdy docela dobrý funny dialogy. Tak, to bychom měli. Máme úroveň 103, expertního stěhováka, myslím, že se to jmenuje. Dostali jsme 3 vylepšení, přátelé. Můžeme už toho unést víc. Tohle vylepšení jsme dostali dvakrát, takže už dvakrát jsme dostali vylepšení na lepší unesení váhy. Potom jsme dostali 3x zlepšení obdržování počtu lajků. A dostali jsme ještě vylepšení, že náš sám líp udrží rovnováhu. To by bylo teda spokoje asi všechno, přátelé. Já už jsem tohle všechno vyřešil, ať se nemusíme zdržovat. Můžeme jít. Máme jeden typ krvavých granátů, 3 typy granátů s našima tekutinama. Tak zkontrolujeme si výbavu. Půjdeme na úplně jiný místo. My teď půjdeme vlastně, přátelé, sem. To znamená, že půjdeme do nové oblasti. Já si myslím, že nejlepší přístupová cesta bude takhle přes ty hory, určitě. To znamená, že my uděláme nejlíp, když se dostaneme někam sem. Potom následně se dostat přes ty hory. Možná takhle bude nejlepší přístupovka. A odsaď půjdeme do přístavního uzlového města. Tak máme sebou ty dodávky, které jsme dostali od Die Hardmana. Máme sebou 2 žebříky, 2 lezecké kotvy, PCKčko na výrobu stavby, opravovací spray, hermetický granát, exkreční granát, další hermetický, další exkreční a další hermetický ještě. Krevní tlaky na zásobu a boty v perfektním stavu. Mohli bychom si sebou vzít druhý boty, ale zase myslím si, že na takovouhle vzdálenost nám ty jedny budou stačit úplně v pohodě. Takže takhle jsme ready, přátelé. A můžeme vyrazit. Někdy se stane, že se vám ty hvězdy špatně ukazujou, ale nám už se ukazují dobře, jich tam 5, můžeme to vidět, takže krása. S tou motorkou musím říct, že se cestuje o hodně líp.
hrozný rozdíl. Tak přes noc jsme dostali nějakých 1100 lajků. Musím vám říct, že mě zatím to cestování neomrzelo. Když si to vezmete, tak v té první oblasti jsem strávil nějakých 15 hodin. Jsem rád, že jsem to udělal, protože když to tak vezmete, tak kdybych hrál jenom příběh, tak už jsme byli někde v půlce. Začíná nám déšť, pravděpodobně tady budeme mít BT. A už je to tady, můžete vidět, že přišel stroj času, déšť času. Tam máme to takhle doprava. Teďkon už víme, že se můžeme BTčkům bránit. Došli nám červy, takže si chci nějaký nazbírat. To vypadá, že ho to znehybnilo, že jo? To uvidíme, když kolem něj kontrolujem. Dobrý, druhý už házet nebudem. Pojď, zvedni to! Zvedni to!
A my jsme tu zasekli v motorku. Tak se o něj postaráme, přátelé. Necháme se strhnout. Chyba ve hře, no. Proto mi nešlo ani utéct. Jsme tam nějakým způsobem zasekli u té motorky u toho šutru, no. To je škoda, budeme to muset znovu načíst. Tak to jsme viděli chybu ve hře, protože ta hra si myslela, že jsme toho bossa vyřešili. To nevadí, viděli jsme v minulý epizodě, jak to vypadá. A tohle byla zatím asi první taková velká chyba, na kterou jsem narazil, takže nic se neděje. Ale musíme určitě uklidnit BB. Tak on to kleslo hodně, no. No, co se dá dělat? Hezky, v pohodě, hezky, v pohodě. No, když s ním začnete třást moc, tak se mu to samozřejmě nelíbí. Byste mě měli vidět, jak vypadám vždycky, když tady kolíbám ten ovladač. To by vás určitě pobavilo. Tak dobrý. Ale znovu jo. A tak jo, aspoň můžeme toho bosse vyřešit pořádně. Jen pojď. No, možná nebudeme muset. Tady jeden. Potřeba bychom nějaký lepší kola na ten bike. Okay.
Dobrý, jdeme ho vyřešit, teď se s tím tady nemusíme srát. Nebo baby to zvládnem. Už to bude ještě jeden hit. Já něj nevidím, ne. Neboj, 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 neboj. Jo, to jsme stihli jen tak, tak. Ono by to šlo jít i pěšky, tenhle ten úsek, možná by to bylo i lepší. Ale přece jenom nevíme, co najdeme cestou, tak proč sebou tu motorku nevzít. Každopádně, jako už budeme tady v té oblasti klid. Ono je hodně důležité, aby to dítě nešlo do té aunémie, do toho stavu, který je do to, co se nám stalo na začátku. Podle mě, jakmile se vám to stane moc krát, tak se prostě může rozbít, jelikož oni říkají, že je to v podstatě nástroj pracovní. Já už jsem se k němu samozřejmě vazbu udělal během těch pár hodin. Tak výborně. Tady v té oblasti akorát je to takový trošku klanky. Jak je tu spoustu těch kamenů a hor, tak ten souboj s tím osem je takovej hektický. Ale tady ten první, ten je fakt jednoduchý, tohle ta verliba. Stačí, že na něj hodíte pár granátů a... Tak sebereme si z něj ty krystaly. Tady těm stvořením se říká chytači. Jsme sebou mohli vzít nějaký kof a postavit tady lidem most, protože tady je dost složitý se... posouvat s tou motorkou, ale to nevadí. Tak balíky si určitě opravíme. Tak vždycky si musíme ten ty nástroje, které chceme využívat, tak je dobrý si dát třeba na držák na nástroje. Teď, když už máme po fajtu. I když myslím si, že je dost možný, že potkáme ještě jedny bytíčka cestou. Je zvláštní, jak tady pořád zůstaly ty ruce s tím olejem, s tou tekutinou. Tak, my si vybavíme ten spray.
Tady hodně pomáhá, když přesouváte tu váhu dopředu a dozadu. Tak jsme v oblasti mimo chytrární síť. Nazbíráme si další červy. On je to jenom... Jo, jich tu víc. Tak rovnou si můžeme jedno sníst, protože jsme... No, máme krve dost? Kontrolujeme. Jo, my máme dost, protože sebou máme ty bloodpacky. Který vlastně berou nejdřív tu krev z nich, do těch granátů, a potom až z nás. To se mi hodně líbí, tady ten styl, že těm stvořením ubližují v podstatě naše tekutiny, to je fakt dobře vymyšlené. Já jsem nechtěl chvátat, když nám tam hrála ta krásná píseň.
ta, která nás v podstatě provázela spousty trailerama, než ta hra vyšla. Dobrý, Same. Máme rovnováhu. Tak, můžeme přeskočit, tady to známe, tohle z toho hodnocování. Tady můžete vidět, jaký jsem nazbíral hodnocení. Je to cool, viděli jste, jak opatrně se sám ptal. Tak co pak máme tady na té mapě? Tam se pak podíváme. On neví, že umřel. I was there with him at the end. We were moving a body. Things went to shit. There's BTs everywhere. And one of them grabbed him. So he told me to take it and run. That right. So what's your story? You lived through a catastrophe like that, only to keep on doing the same work. Okay. My neděláme v podstatě tu samou práci. It's a long time coming, I suppose. You take good care of that little guy. He belongs with the expedition, with you. All right. Better if you take this with you too, I reckon. Can't think of anyone who could use it more. Co nám dal?
Jo, hermetický granát, tak těch, jsem myslel, že nám Boris dal něco prostě, nějaký extra skeleton nebo něco, tady to my si můžeme vyrobit mraky. Ale dobře, děkujem, samozřejmě děkujem. Any city that joins the UCA becomes a bigger target for the terrorists. But we have to accept the dangers and press on, no matter what. The rest of America is waiting, Sam. Waiting for you to take the first step and connect them to the Chiral Network. I know you can reach them. Make us whole again. Thanks. One more C in the UCA. So, you fix it across the lake and head west? Yeah. We got a boat? No, not for years now. Terrorists took out everything bridges that floats. Only boat in town belongs to a private courier. Private courier? Don't tell me. Fragile Express? That's the one. I already spoke with their rep. I'm having them load the boat with some of the supplies you brought us. I'll bet the folks in Lake Knot will be tickled pink to see someone come into port. Been a while, I expect. Head on down to the harbor when you're ready. It's right outside the distro center. Don't worry. Port Knot never gets the rain. Feel free to rest up in your room before you head out. Jo, jsme zasraný od toho slizu, ne černýho. Good morning, Sam. Blood collection complete. Thank you for your generosity. Tak, máme nový e-mail od Viktora. Mimochodem, já jsem si říkal, že on byl trošku podobný tomu Igorovi. Fakt ještě předtím, než to řekl. Tak, určitě se ho sprchujem. Já vím, že bych mohl tady ty ukázky přeskakovat, možná si budete myslet, že jsem úplně magor, ale já prostě chci mít to Death Stranding co nejdelší. Když třeba už piju ty energetiáky, tak to se nedívám na animaci všech pěti, ale... Tak, a nebudeme na ní čekat, vyražíme rovnou dál. Tady u toho portu ještě nemáme všech 5-200, to já pak zase udělám zase mimo natáčení, ať si tady s tím nezdržujeme. Tady ty věci budu dělat vždycky mimo natáčení. Jo, protože těch epizod si myslím, že budeme mít hodně. Tak nechci, abychom se jakoby, na začátku jsem vám ukázal, jak tam cestujeme, jak to dělám. A pokud byste samozřejmě na tom trvali a víc vás by vás napsalo do komentu, že chcete vidět všechno, tak to samozřejmě budu hrát všechno. Ale jinak jsem se rozhodl, že to spíš udělám tak, že budu dělat vedlejší mise, hlavní mise, ale vylepšování vyloženě těch měst, donošení těch balíčků několikrát ním budu dělat mimo záběry. Tak, ještě bychom si měli asi dojít na hajzl, yes. Můžeme to si přeskočit, můžeme tady ty. Tak.
Aha, já jsem si chtěl napít energetiáku a ještě si přečíst mail, ale dobrý, jo. Nevadí, tak budeme mít jeden bar fyzičky mý. Další vzpomínka na Cliffa. Second, all this is over. I'm gonna take you wherever you wanna go. Even the moon. To nezek, jo? To je vystřihnutý, okej. To si můžete vzpomenout z těch thrillerů, který vycházely předtím, než ta hra byla venku, že Cliff říkal I will take you whatever you want, even the moon. Ale já si nejsem jistý, jestli to myslel tak, že se podíváme tady v té hře na měsíc. Já si myslím, že to spíš vyjadřovalo to, že ten Cliff tomu dítěti jakoby naznačuje, že by pro ně udělal všechno. Tak. Máme to u sebe zbytečně moc, ale. Tak, krevní tlaky. Dáme do užiteční kapsy. Tak. Tohle to zrecyklujeme. Takže si ho dáme místo toho, co máme tady. Na té pravé ruce, OK. Tak. Lezeckou kotvu i oba žebříky můžeme naložit na bike. Tím pádem nám u sebe zůstanou exreční granát, PCKčko. Dva máme u sebe. Krevní tlak použijeme. Jo, OK, tak to bude stačit. Ještě si to zrecyklujeme a můžeme jet. Tak, budou mít nějaký... Nebudou, dobrý. Tak jsme celkem nalehko, to je bomba. Particle of God that permeates all existence. Ah,
So it was you that dragged him into all this. Bloodied but unbound. What's that? Bridget Strand is dead. America's last president dead and burned. Oh, and now the girl's been chosen to take mommy's place. Well, that won't wash. She's not cut out for politics, is she? Oh, but don't worry. I'll find her. And I'll keep her real safe. You see, I've come to understand the truth of the Death Stranding. Oh, there's so much you people don't know. The girl, for instance. She's not like you or me. Dooms ain't her thing. And she's more into destruction on a worldwide scale. An extinction entity. Oh, it's so hard to form connections when you can't shake hands. Fortunately, I've got a good connection to the other side. Now you, you're no bridge. To me, I'm bound to all of it. This world, that world, and our sweet little angel of death. Grind. Isn't this what you've been waiting for this whole time? A game over. Ah, kurva. Heads up, Sam. According to our damage assessments, it would only take a single void out to total Port Knot City. A single BT allowed to make contact with a civilian would be enough. We can't let that happen. You've got to deal with that BT right now. Víte, co bude problém, přátelé? Aby nám vůbec vystačily granáty. Já pojďme zkusit mrdnout ještě jedno tohle. Jestli to bude nějaký efekt, protože jsme to ještě neskoušeli. To v prostředí je kurva nádherný. Kde jsi? Tady. Oh shit! Tak, dal by si jeden granátek, chlapče. Pojď, rychle, Same. What the fuck? Tak, hezky zblízka, pojď. Přejem další. Co
pojď. Jednou červa. Jeden blackpack. O, už se na nás zase řítí ta svině. A nazdar. Tady jsme měli naší první interakci s Higgsem, přátelé. V podstatě se záborákem tady v té hře je udělaný moc dobře. Ten jeho dubbing od Troye Bakera je skvělý. Troy Baker má v podstatě i zkušenosti ze spousta filmů, takže jsem tam ani nečekal mnohem míň. Zajímalo by mě, co se stane, pokud byste se nechali porazit a nechali byste k tomu Voidoutu dojít, který by v podstatě zničil to přístavní město. A jen tak přemýšlím, že možná až si Death Stranding dohráme, tak potom udělám sestřihanou verzi, jak by to vypadalo, kdyby jste dělali všechno špatně, jenom pro zajímavost. Takže by vás to třeba zajímalo. Nicméně jedna věc, kterou bych si teda přál, je, aby byly ty boss fighty těžší. Chtěl bych, aby to bylo těžší. Prostě já přemýšlím, jestli to mám dát na tu vyšší obtížnost, jenže tam je problém, že ta vyšší obtížnost bude hodně ovlivňovat i tu rovnováhu a to cestování. A to zase si myslím, že je vyvážen tak akorát. Na druhou stranu myslím si, že co se budeme přesouvat dál, tak to těžší bude. A samozřejmě bych byl už rád za nějakou zbraň, aby jsme nemuseli pořád házet ty granáty ručně, protože ta vzdálenost je potom dost omezená. Be proud, my friend. Amelie's still waiting for you in the west. Head to your boat. It's ready. Get those supplies to Lake Knot City. We're just getting started. To jsem rád, že teprve začínáme. To hrozně rád slyším. Tak jenom teda ještě než vyrazíme, jak si musíme dojít zpátky doplnit zásobu granátů a tady těch věcí, že jsme většinu ikon vypotřebovali. Zatímco tady těch chirálních krystalů máme 3000, těch máme opravdu hodně. Tak dáme si jednoho kryptobajta? Ne? Nedáme? A my máme pořád aktivní ten bluff pack. Dobrá. Tak podíváme se, jestli i budu potřebovat něco doručit do toho uzlového města. Odpočívat nebudeme, půjdeme rovnou dál. Jenom zrecyklujeme to, co jsme použili a máme si nový. Koukneme, jak je na tom BB. Pohodě, happy. Počkej, já musím najet ale s tou motorkou, i když na tý vlastně je všechno nepoužitý, dobrý.
Tak, tady ty krevní vaky už jsou skoro prázdný. To všechno zrecyklujeme. A jak jsem hodně v té první oblasti strávil času, tak máme nazbíráno spoustu surovin. Takže nás tohle to už nebude muset otravovat. Tak, to by co se týče recyklace bylo. Tak, přijmeme určitě objednávky. No, než se koukneme, jak jsou teda velký. Jo, ty jsou všechny zpátky. Tam už se není třeba vracet, protože máme všechno na max, ale můžeme si zlepšit to přístavní uzlový město. Ale jak jsem říkal, to si uděláme mimo kameru, takže to zatím řešit nebudem. Tak. Hermatický granáty, robíme si aspoň 3. Zbytek si dáme na držák na nástroje. A je to. Tak mě ještě zajímalo, co byly tady ty ukazatele. Tohle si to. Jo, krásný výhled. Aha, ok, ok. Tak, my máme jít sem do těch doků, jenom se dívám na čas a my si budeme muset za chvíli skončit epizodku, takže tam se... Tam půjdeme, zatím si prozkoumáme to město a na cestu se vydáme ale až příště. Gonna catch a ride on that boat, Sam? Before you do, be aware that you'll have to leave behind any cargo you haven't gotten around to delivering. It'd be a shame to abandon something important, though, especially if you were close to finishing a run. My advice, put that stuff in your private locker in Port Knot City. Or, if you're feeling responsible, you could just delay your boat trip until you've tied up loose ends. It's your call. Jasně, tady ještě upozornění, že si máme dodělat to, co chceme, než pojedeme. To znamená, já si chci ještě dodělat, no. Támhle určitě tu pověst a dostat pro nás šestou hvězdu. Takže... No, ono nám to i vyjde časově akorát. Tak dobrá přátelé, máme ještě pár minutek, tak si můžeme udělat takový shrnutí o tom, co se zatím Death Stranding stalo, nebo o tom, co víme. Víme to, že sám pro Bridges dřív pracoval. Víme, že Amélie byla jeho přítelkyně, že spolu byli těhotní. A potom se muselo stát něco ohledně toho dítěte. Mělo to návaznost s tím projektem těch BB dětí. A sám se rozešel s Amélií a odešel od Bridges. Potom byla pauza 10 let. Mezitím se Amélie snažila dál propojit tenhle ten svět. Mezitím prezidentka Strandová
prezidentka Bridgesová se snažila udržet Ameriku na nohou. Potom nastupujeme na scénu znovu my, když už je prezidentka hodně nemocná, prolezlá rakovinou a ještě v sobě měla tu černou tekutinu, kterou můžeme vidět na těch monstrech, když jsou tu bytíčka a tak dále. To jsme doteďka neměli vysvětlený, co má s tím společného. Která na nás dala v podstatě takový poslední přání a to, že máme navázat tam, kde skončila ta Amélie. Sem, ne kvůli všem lidem, ne kvůli tomu, aby spojil Ameriku, ale kvůli tomu, co pořád Amélie cítí, se rozhod pomoct a pokračovat v tomhle tom poslání. Seznámili jsme se s postavama, jako byl Die Hardman, což je vlastně ten černo, který vede tu Bridges organizaci. Seznámili jsme se s Deadmanem, což je ten silnější vědec, co chodí v saku a pomáhá nám s BB. Seznámili jsme se s Mamou, který neznáme ještě úplně tu její funkci, já o ní informace mám, ale v příběhu jsme to ještě neslyšeli, takže vám nebudu nic prozrazovat. Seznámili jsme se s postavou, která se jmenuje Hartman, což byl ten brejlatý chlápek, který nám říkal o tom použití těch exkrementů a těch zbraní. O tom mám taky ještě nějaký info, ale stejná situace, zatím jsme to neslyšeli, takže to nebudu vyzrazovat. Seznámili jsme se s Hicksem teďkon, což je v podstatě záporná postava, a zjistili jsme, že naše BB je v podstatě, nevím jestli přímo dítě, spíš bych měl říct asi projekt Cliffa, což je postava, kterou jsme zatím viděli jenom ve vzpomínkách BBčka a nevypadal úplně jako zlej, spíš to vypadalo, že on chtěl to BBčko dostat pryč. Nevíme, co se stalo, než se v tom období, než se dostalo BBčko k tomu Igorovi, což byl vlastně člen tomu toho oddílu, která se zbavovala těch těl, se kterým jsme měli na začátku v tom nákladňáku, který umřel. Víme, že Amélie drží na druhé straně Ameriky u Pacifiku, že s náma může komunikovat, není držená v žádné celé, ale zároveň nemůže nikam odejít. Víme, že Sam má fobii a nemá rád, když se ho lidi dotýkají. Víme, že má schopnost zvanou Dooms, která mu dává možnost vycítit BTs. Poznali jsme taky postavu, která se jmenuje Fragile. Pracuje pro společnost Fragile Company, který pravděpodobně bude patřit ta loď, za kterou půjdeme. Fragile je od krku dolů, má vlastně staré tělo, protože nám říkala, že zmokla na tom dešti času. Mohli jsme ji vidět na té střeše a ta postava je celkově zapletená do hlubších věcí tady v té hře, ale ještě úplně nerozumíme jak. Už mi tady zvonil timer. Co pak o bytíčkách? Zjistili jsme o nich, že jsou to v podstatě lidi, kteří umřou. Uvěznění v té dimenzi, která je propojená tady s tím světem. A navštívili jsme místo, které se volá Příbřeží. Je to pláž, kde jsou vlastně všichni uvíznutí, stranded. Po dobu, než buď jsou úplně v té vodě, což je považováno za svět mrtvých. A nebo se jsou schopní vrátit do světa jako my, zpátky do toho jejich těla. Tohle ta schopnost ale samozřejmě nebude pro každého, spíš to mají lidi vzácně. Myslím si, že když se stane ten kráter, tak v ten samý moment, když bychom byli v tom našem světě tady v Death Stranding v realitě, tak tam vidíme kráter a na druhé straně v tom příbřeží je tam ta voda. Plavou tam ty těla. Ten Hicks měl na sobě taky baby pod. Měl trošku jiný rameno, než jsme měli my a měl navázání na ty bítíčka, protože jste si mohli všimnout, že ta naše robotická ruka neustále ukazovala na něj a směrem, kde byl a i z něj mělo to BB strach. On samozřejmě má silný napojení na ten druhý svět a vypadá to, že dokáže ty síly využívat ve svůj prospěch, protože v podstatě to monstrum přivolal on sám. A to si myslím, že je ve zkratce tak všechno. Hodí se jak říct, co jsme všechno zjistili, protože pokud je pořád něco, čemu nerozumíte, přátelé, tak se klidně zeptejte. Já udělám všechno, abych vám zodpověděl veškerý dotazy. Jinak ještě mohli jste si všimnout, že jsem dal z těch videí pryč, abyste měli možnost vědět, kolik je tam lajků. Je to z toho důvodu, že YouTube poslední dobou začalo ty lajky hodně brát. Když jsem třeba dával první Death Stranding díl, tak jsme tam měli za 5 hodin asi kolem 20 lajků, s tím, že druhý den tam byly lajky 4. Jo, a mě prostě tohle to strašným způsobem vytáčí, protože
když jsou ty kanály menší, jako je ten můj, tak jsou pro nás tady ty čísla samozřejmě důležitý. Není to tak, že by se nám tady 100 lajků jen tak ztratilo a je nám to fuk. Takže to je z toho důvodu, to se vám chtěl jenom vysvětlit, takže nejlepší podpora je samozřejmě buď odběr, nebo třeba i koment. Trošku se mnou pobavit o té hře, to mě baví asi nejvíc. A pro tohle z toho epizodu to bude všechno. Já vám moc děkuju, že se díváte. Hodně se snažím, aby ten zážitek byl pro nás co nejlepší. A co se týče kvality videí, nebo celkově v té orientaci v tom příběhu, v té hře, v tom vysvětlování. Nebo v dokončování veškerých aktivit, ať vidíme co nejlepší konec. No a já vám přeju hezký zbytek dne, přátelé. Tohle byl Fox a mějte se krásně.